večer všichni, já vás moc zdravím. A kdo pravidelně sledujete Pure District, tak jste určitě zaznamenali novinku, kterou Pure District mimo jiné má, a jsou to tady ty kolagenové proužky Strip. A oproti tabletkám a oproti denku kolagenovému, který určitě všichni moc dobře znáte, protože kolem kolagenu se toho napovídá v dnešní době velmi a hodně, tak Strip, tyhle proužky, mají účinnou látku v tomhletom proužku, jsou obohacené ještě o kyselinu hyaluronovou a elastin. A aplikují se jinou formou, to znamená přímo dovnitř tváře, do takzvanou oral skin, to znamená přes vnitřní sliznice, kdy se na těch sliznicích rozpustí. Tím pádem se dostane daleko rychleji, doputuje rychle a bezpečně přímo do kůže, do vlasů, nechtů, kde se zaboduje, aktivuje vlastně syntézu našeho vlastního kolagenu, který nám bohužel od nějakého 25. roku rapidně ubývá každým rokem. A rozdíl ve střebání oproti tabletkám, kapslím nebo kolagenu v drinku je, že Strips má tu střebatelnost o 350% vyšší. A Pure District spolupracovala téměř rok s korejskou firmou, která vyvíjela pro Pure District tady ty kolagenové proužky. Neobsahují cukr, to znamená, že můžete mít na nočním stolku, dát si je před spaním a nemusíte si ušít a vyčistit zuby. Takže kdo, co je už přes 40, tak potřebujeme dva ty proužky, to znamená denně dva si dáme pěkně do dutiny ústní a necháme rozpustit. Takže, protože víte co, není čas ztrácet čas. Tak dejte vědět, kdo si to vyzkoušíte a jaké budete mít výsledky. Tak hezký večer vám přeju. Já tady pro vás chci, ženy, ukázat jenom make-up, který jsem udělala dneska ráno, ale s novinkama, který mám, ale myslím si, že nemá smysl teď vám to tady popisovat. Určitě udělám ještě jedno video, až přijde ještě, mám ještě pořád ty paletky od Nataši Denony, které mě nedošly. Nevím, proč to tak dlouho trvá. A nicméně zde jsou produkty, které jsem ještě teďka koupila tenhle týden v Sephoře, NARS bronzer nebo takový jako rozjasňující pudr od Guerlainu, rimmel Les Skin Arty, tušky Dermacol na oči. Ale určitě se k tomu ještě vrátíme a já udělám určitě ještě jedno pomalý video pro vás. Tohle jsem dělala dneska jenom po ránu. Mám pro vás spoustu novinek. Za tímhle s tím videem budete mít krátké video ještě o Zip Hello, což je přístroj na domácí použití pro redukci vrásek. Přišel mi z Ameriky, jsem moc ráda, protože mi ho poslali, já jsem je oslovila a to vám tam povím ve videu. Tady používám zase Catrist paletku očních stínů na ten střed a lesky potom, které měly zlevněné. V tetě Rimmel a Max Factor a vypadají moc hezky. A lak na nechty, který, jestli si všímáte, tak na ruce mám, a to je taky Rimmel, asi za 70 Kč, takovej neonovej, fialkovej. Takže určitě se ještě uvidíme, já se vrátím a jeden den udělám pro vás ještě lepší video, kde to popíšu veškeré novinky, tak jdeme na to Hello Zip. Krásné odpoledne, milí přátelé. Možná mě někdo sledujete na Instagramu, někdo mě sledujete na YouTube, tak stejně já sleduju influencerky, radí, jak se máme líčit, jak se máme oblíkat, jak pečovat o vlasy a o pleť. Nejsem příznivec invazních operací obličeje, snažím se zastavit nebo zpomalit stárnutí dobrou kosmetikou. A tak, jak mě sledujete vy, tak já sleduju spoustu youtuberek na YouTube, které jsou staré jak já, ale těch na české scéně moc není, jsou tam většinou cizinky. A mezi cizinkama, američankama je tam spousta, které měly možnost zkoušet tady tenhle ten úžasný přístroj Zip Hello. Je to takováhle krásná věc, která působí pomocí nanoproudu a mikroproudu.
To znamená, že některé vlny cítíme, některé vlny necítíme, ale pomáhá nám to v boji proti stárnutí pleti. A já, protože chtěla patřit k těm ženám, které to jsou, které mají možnost to vyzkoušet, tak jsem do Ameriky napsala a oni mi ten přístroj poslali, abych ho vyzkoušela. Pro nás české ženy, zde na české scéně jsem nenašla nikoho, kdo by tady ten přístroj měl a kdo by ho zkoušel. Tak já doufám, že to bude účinkovat. A ty recenze, které jsou vlastně všechny velmi kladné, tak já doufám, že moje pleť bude vypadat trošku mladší. Tak to jsem vám chtěla říct. Já samozřejmě budu nahrávat videa tady s tímhletím přístrojem. A ty účinky budou samozřejmě znát, nebo by měly znát být za nějakou dobu, není to otázka jednoho dne, ale bude to určitě trvat nějakou dobu, mělo by se to 3x, 4x v týdnu používat, tak 4 minutky. Dostala jsem k tomu takovejhle nanogel, který pomáhá tomu, aby pěkně ten přístroj klouzal po pleti. Určitě vás budu informovat, mějte se moc hezky a brzy na viděnou.